Čauky mělky nazdary lidi, vítám vás u Patury Ankh, bitva bohů. A minule jsme získali tyhle nějaký ty jazyky, což je zásilka pro Rud moře, aby se zbavil ty svý manželky. A taky jsme zachránili jakousi kočku. A dneska bychom se měli vydat do toho kasína hezky. Tak to jsem zvědavá a říkám, jak to tam bude vypadat, protože je to pro mě premiéra. Thank you. Let's meet on the boulevard tonight. Then I'll help you get into the poor district. Fine. See you tonight then. Aha, je to tady kasíno. A je, že to vypadá na nějaký pokecání s jakýma si bohama. Jo, Anubis, Isis, Ra a ještě nějaký tam ten blb, co už zase nevím, co mi tam vezl reklama. No, už nikdo, jenom jak jsem říkal, Anubis, Isis a Ra. Jo, a pak že jí dorazí Set. Jo, honem. Mezi tím. O, ano. Yes. Můžete říkat něco jiného, než já nemůžu chtěl říkat, jo? Ra was so desperate because he didn't get a tan in Giza that he smeared. But nobody back then was as hot about. But the girls really dug. Oh, yeah. We've put on quite. If you ask. A new. You used to. Don't tell. Oh, yeah. Oh, look who's coming. Jo, koukej mi, dopadám to přišel. Seth, that whippersnapper. Oh, yeah. Dopadá jak liška. Ten Anubis. No, to jen se Anubis, kdyby se náhodou nevěděli, to je ten pes, a ono to vypadá jak liška tady. Taková lišku kočka, nebo nějak takhle. Oni prostě nějak vzpomínali na ty dobrý časy takhle, no. Ty, my tady dneska čekáme, jenom jsem podívám na čítací obrazovky. Ty krásu, já chci kasíno. Jo, tady někdo chce vydělávat prachy, no jo. O pár hodin později. Wow, to je změna. Je karneval! Co se to tu děje? Co asi? Zábava začíná, město se probouzí. Jo, fronta do kasína. Doháje teda. To je jako normál, jak nějaká olympiáda. Nějaký olympijský hry. Just great. He was supposed to help me get into the poor district, but apparently he didn't lose. No, a teď bychom na toho hlídače, který tady pořád prohledává tu tato místočinu, já bych řekla tu crime scene, prostě jaksi napůl, tak musíme popsat pachatele. Takže musíme popsat Rudu moře. Well, well. I've spotted a suspect. Describe the person. Jo, popiš člověka. Whoever it is to rigorous questioning. Ty, co je to za rusáka? Describe. Co to zase je? To mi drásá uši. To je jako, když je řekli v Simpsonech, Maldře, snad Maldre, ne? Prý, agenti Maldra Skaliova, a ona, Maldře, snad Maldre, ne, bože. Jo. Takže, že má prostě zrzavý hnědý vlasy a bílou čapku. Wears sandals and a kind of yellowish bathrobe. Aha. Special features? A well-groomed. Go on. A little pot-shaped cap with cute ribbons on it. Deduce? Let's take a. I'm not convinced.
tak to já vím, protože já jsem klikla na něco jinýho. Takže zase, že víme, kdo to je. Opatrně. Jo, tady to je super. Aha. Special features? Červený nos. What? Tady je to napsané úplně jinak než v tom návodu, zase. Jo, černý se... Jo, prostě dobře upravený knírek. A well-groomed mustache, jasně. A well-groomed mustache. Go on. Já musím dát bacha, abych jako neklikla na něco jiného zase, protože... Pak bych musel znova. A red nose. Deduce. Let's take a look. Aha. Aha. He's sitting right back there. Sedí přímo tamhle. I'm just going to have to ask a few uncomfortable questions. Za ním. Jo, a teďko můžeme hezky konečně projít. Tak depa je ta ženská. S těma našima věcma. To, no tady snad ani není se čemu divit, že to tak rychle uteklo. Už jenom 6 minut, protože než se nám to načte ta mrcha, prostě šílenost. Aha. Až teďko jsem zjistila, že ještě než předtím jsem vlezu, mám sebrat nějaký obvazy z lékárničky. No, tak já se ho zase vrátím. Zase to tam nemohli napsat dřív. To máte říct hned. Sarcophagus precarious. A cheap one off the rack. Not over my dead body. Helps in case of emergency. A jo, takže musíme narazit na tu dívku, co nás odkradla. Ne, odkrádlovala. Odkrádlovala naše zásoby. Takže, že mám jít pořád dolů. No pak doleva. Snad tam zase trefím. No tak jdu doleva. Ne, nejsem tak blbá, abych nevěděla kudy kam. A tady tě máme. Oh, zloděj. Ona je tak blbá, že tam ten žebřík nechala. Ach jo, furt nám zdrhá. Tak se zdá, že nám Volková zdrhla. Proč se říkám, že nám zdrhla Volková? Protože asi ona tak nějak záhadným způsobem vypadá. Tak já na to furt myslím. Říkám si, tyjo, proč vypadá jak Volková? Proč, kurňa, proč zase? To je zase nějaký to, i když už měla skončit dávno zahrabaná pecáhu pod zemí. Nic takového mi nesmí přijít do baráku, ani na to, že se to pokouší vést zase ke mně na YouTube nebo něco takhle. Ale co to dělá v té hře? Co je to za fóry? To je jako člověk jde po ulici, pak zase vidí nějakou dvojnici a pak co je to zase tady za katinu? Co to zase je, kurna? Ale nic, dobrý, to jsem jenom nějak odbočila. Já za to nemůžu, že ta postava tak vypadá, že jsem prostě zašla. No, opět ji následujete, jasně. Takže furt se tady honíme, jako mě spíš fascinuje, že na nás čeká, to by asi v reálu nebylo, že by na nás čekalo, až sem prostě půjdeme. Padej dozadu! Aspoň si mohl jít za ní. Prej ne, homre ne, padej dozadu! A pak sakra!
To já ty reklamy asi brzo nakoupím, fakt asi brzo. No jasně. Jo, takže to musím celý oběhnout a pak to. Protože ono by to bylo jinak dokola, takže musíme odvázat žebřník, aby to nebylo takhle pod dokola. To je jak u blbejch tohle co. Hej, ty mrcho zatracená. To je takhle jako přemýšlí, jako co udělat, protože je mu asi jasný, že by to bylo takhle pořád dokola. Než se zhoupne na leně, odvažte pro vás. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Takže, madam, vy už nebudete zpátky moc. Call me superstitious, but I'm not walking underneath that. Jo, pak se zhoubněte, seskočte po přístřešku a jakmile se dívka pokusí znovu vylézt po žebříku, tak ztratí rovnováhu a sily zachrání zase do náruče, jako taru. Sakra, to bych nechtěla, kurna. Jako kdyby si věděl, jako kdo vypadá a jako tak, kdo vypadá, je vlastně, co je to vlastně zač, tak by si asi nechal klidně spadnout dolů. To chci vědět, to bude psina. Zase premiéra, je to lepší pak, když to čekne jít dopředu. Jsou úplně ponaučen, nezachraňujte vlka, jak už normálního, nebo jenom s příjmením. Protože říkám, proč zachraňovat vlka, když jde po vás, kurňa. Teď jsem fakt myslela toho pravýho. Já vím, že to někdy dosmate, jestli, říkám, člověk neví, jestli myslím faktického vlka, nebo jestli je vlk jenom krycí jméno pro Juvolkovou, ale to krycí jméno moc není, protože to každému hned dojde, kdo jí zná. Tak jo, chytejte, já to chci. Hele. Hele. No, skoro. Tak možná po nějaké plastice. Jo, po plastice, po které člověk vypadá jako z takovýhle grafiky. Tak asi jo. Jo, proč musím v tom podělaném zrcadle sledovat svůj ksich, jak přitom vypadám? Co to bylo? To jsem teda nečekala, že se tady ještě takhle pobavím přitom. Jo. Tak dobrý. Jo, mladou zodětutku... Zloděj tu, bože, zase jmenu. Ano, musím číst pořádně, teda já čtu dobře, jenom se nějak přeříkávám. Mladou zlodějku důkladně vyspovídejte a ta vám, a dá vám věci. Ono je to zase tam blbě napsané, ono je tam jenom dá. Jaký dá? Ano, to není rusky, bože. Které během dnešního dne ukradla a taktéž slíbí, že vám sežene cokoliv, co budete chtít. Stačí jen dodat kresbu daného předmětu. Pro tento účel vám dá dozorců zápisník. Aha. Ha, tak dobře. Vrž mi ty věci, co si mi čemají za hezky. That's right. The stuff you stole from me. Give it back. All right, already. Dobře už. Take this for a start. What is it? That's today's loot. Ne, to jsem nějaká blbá, ale ona mi fakt nehorázně připomíná. Zdá se, že se mi nabourali do systému. To bude to vraň do huby zase z toho, že jo? A kam zase člověk nezajde. Fakt, nechtěla jsem, netušila jsem, že o tom zase budu mít, ale evidentně se to zase děje. A už to nejde zpátky. To je prostě náhoda jenom zase. Yes, we're happy, thanks, jasně. Yes, very happy. Thanks. You don't want anything else from me. Nechci od tebe nic dalšího, jo, já vím, co bych od tebe chtěla, aby si přestala vypadat jak Julia Volkova. Ale to mi asi nesplní. dobrý. Tak jo, hang on, vydrž.
Hang on. Come to think of it, you do still owe me. Should have known. Oh well. I could. Já jsem fakt asi slepá nebo blbá. Provide you with a few. To jsem mi jenom vzal, to jsem mi fakt jenom vzal. Ne, ono se mi to nezdá, to podoba. Jenom ono je to prostě, ne, ono, to ty Němci přece nemůžou dělat podle ní, ne. To bych tady chtěla vidět. Jo, a pak to bude takový ten easter egg. Jak se prostě někdo dostane do nějaký hry a člověk celou dobu neví a fakt, sakra, oni to fakt dělali podle ní. Kdo by na to přišel, kdo by to čekal? Nikdo. Zkusím. My to musíme získat, ten zápisník, kdyby jsme chtěli nebo nechtěli. Já už nemůžu vidět normál. Moje spodní prádlo, protože řekl my underwear. Já spodní prádlo, čmajzla. Spodní prádlo, čmajzla. Vypadá jak volková. Co? Hodlám tady do toho dávat nějaký logiky, nějaký podtext, nebo co? Ježišmarja, dneska se nám to nějak zvrtává někam jinam zase úplně. Tak jo, díky za ten krám, jakože. A doufám, že už s tebou nebudu muset mluvit, protože jako pak mě zase klepne Pepka, protože jako... Už stačí, že mi pokouší lézt na YouTube. Proč mi to tam ten YouTube dává? Prostě proč? Celou dobu nic a hned mi tam vykouknete, jasně, co? Tak nic dál. Jo, po skončení rozhovoru prozkoumejte ukradené věci a najdete hračku myši, která patří tanečnice a také dozorců v měch, jej. Co to tu máme? No, teď to vidíme, co tady je. Udělejte, jo, prostě asi narazíme někde tady na dozorce. Ha! Co to vidíme? Ten nás má nejdřív zase podaří, co? Takže jo, nejdřív co teď? Ha, sakra. Po pravé straně otevřete vyklející se dveře a promluvte si se starým známým Bedevim. Who is it? Tak to vůbec nevím, kdo to je, Badavi. Ale je tam napsáno se starým známým. Takže už možná známe. To jsem zvědavá, kdo pa to bude. Badavi? Jo! Já už vím, kdo to je. No nazar, kámo, tyjo, jako. No, to známe. Já mám pocit, že si nějak pomáhnu, že vypadáš jinak než předtím. Známe se? Jasně, že se známe, ne? Zase jenom 2 měsíce. Cože, 2 měsíce? To nebyly 2 měsíce. To bude výzvy, vypadáš, že teď jsem říkala, že vypadá, že se stane nejméně o 10 let. A cože máme zjistit? Dozvíte se o jeho plánech, že se chce stát prezidentem, ale především se dozvíte o Lotseluk kasín, jo, ve kterém by mohl být portál. Půlnoc ale začne blížit a vy se musíte setkat s Tarou. Pokusíte se dostat do chrámu, tedy do kasína, ale nejste vpuštěni kvůli nevhodnému ošacení. Musíte tedy se na nové oblečení a... Jo, dobrý, nic, jenom... Aby jsme viděli, o co jde, abych to nemusel překládat. Okay, but it may not. That's bigger. Tak jsme teď zjistili, že se to neodehrává tak dlouho po tom druhém díle. Jenom možná je ta grafika, totiž krapec pozdě. Je to celkem jednoduché, jasně. Jo, budeme tady kecat ještě dlouho. Já bych jakože šla schánět hadr do toho kasína. Well, I get the... You could let... Okay.
Kdo by čekal, že z Egypta člověk sklouzne do Ruska, takže jako vedro a pak taková ruská zima. No to nebyla zima, mě bylo spíš ještě větší vedro než v Egyptě. Smíchy totiž. Říkám, ať se člověk snaží sebe mít, potom prostě nemůže nechat to být prostě. Tak jsem stejně jak sklouzne. A to už si jako byl celkem rekord, ale o tom nemluvila není takový, no, dva týdny, aspoň. A teď jsem to zase vytáhla, protože jako já za to nemůžu. To ta grafika. Cože, musíme tam jít? Ne? Prej řekl si něco, ne, vůbec nic, a věc nemluví. Jo, musím teďko vyzvenout Taru, uvidíme se později. Ale nekecej. Prostám mluvat. No, nějaká scénka? Musíme do kasína. Good to see you again. It's completely mine. But don't. Weren't you going to melt that little pest down? First thing tomorrow morning. Jo, první věc na zítřejší ráno. What do we need to do next? Jo, co potřebujeme udělat jako dál? Jo. Jo. Ten portál je prostě v Lotusovém kasínu. Musíme se tam nějak dostat. All right. Dobře, zkusíme se dostat do toho Lotusového kasína, no, asi. Té Luxoru. Jenomže nemá... Stop! Cože, ale my nemáme na sobě pyžamu? Jo, my máme na sobě pyžamu vlastně. Jasně, bude to chtít nový hadry. No, tak dobře. Nemůžeme v pyžamu. To já už... Pak jako, pardon, ale jako to něco se nedá už. Ty reklamy tam vezou každých pár sekund. Jako předtím, když mi šel můj starý mobil do kelu. Musíte tady si jednat, jasně jo. A tak běžte do chudé čtvrti a na dvore, kde jste se předtím setkali s... No, s tím holohlavým. Takže zpátky tam, kde jsme byli. Takže zase zpátky, pořád doleva. Jo, říkám, teďko nějak to bude jako rychleji než jindy. No jo, to bude tou podobou, kterou tady jsem rozebírala ještě nejspíš do teďka. Teda, že bych ji teďko nejspíš zase už začala rozebírat. Tak říkám, že doufám, že si zase nebudu mluvit. Ze stolu vezmete vyfouknutý míč. Kdeže je ten míč? Kde? Ze stolu. A ty tady jako teďko bydlíš nebo co v Luxoru? Vraťte se na ulici a vstupte do zastavárny nalevo od mladé dívky. No, tu mladou dívku si můžete odpustit, jakože. Spíš plastický panenky. Jo, říká se to, ne, že ne. Když už vypadáš jako ta, co vypadá jako plastická panenka, tak je to celkem jasné. No, zase, už dost. Už to, myslím, stačilo. Několikrát si promluvte s majitelem zastavárny. Tedy vám ale žádné oblečení neprodá, protože asi nemá peníze. Takže já bych s ním jako žádně nemluvila, když to nemá cenu, když nemáme prachy. Takhle zbytečně se budeme zdržovat něčím, co nikam nepovede. Všimněte si v zastavárně fotbalových tabulek, podle kterých usoudíte, že majitel je velkým fanouškem týmu nilských krokodýlů. Prohlédněte si v inventáři vyfouklý míř a všimnete si, že je v něm díra. Tuto díru zalepte pomocí náplasti a pak na zalepený míř použijte měch, aby se jej nafoukl. Jo. The bandages won't seal properly. There's nothing here that needs inflating.
Co? Je to je... Aha, to je. Něco jenom. The hole is mended. No, protože jsem použila taky špatnou věc. Now that it's to bude o vazy. No, vypadá jako nový, tak super. No, jo, by to autogram. To Mojžíš, no Mojžíš, no. Tento míč je dokonce podepsán, aha, on už podepsaný je. Jo, takže si vybereme v oblečení pak. Hele, čum, co tady mám? Well, I never... Nikdy. That's the original... To je originální míč. Sehry před dvouma měsíci. Sakra, teď jsem, jak jsem jako dělala grimasy unešení, tak jsem začala nějak mluvit do ruky, sakra. Jo, jo, moje přítelkyně potřebuje nové oblečení. Nestyďte se, mladá dámo. To chci teda vidět. We both know how long we've been. Víme, jak to ženským dlouho trvá, že ano. Right, Asil, it's your turn. But make it snappy. Wow, that was fast. To bylo rychlý teda. To jak tam zase běhnu. Now that won't do at all. Teď to bude trvat jenom pro změnu. This makes me look like a jellyfish. Which would pose a vast improvement over your current appearance. Hurry up, Asil. O pár hodin později, tak prejže ženský to trvá do... Ach jo. I give up. I'll just lie down for a nap. Ha! I fell! Našel jsem něco. To už si chtěla lehnout. And that took you so long? A to ti trvalo tak dlouho? Jo, náš klasický voz! Máme asi zpátky konečně. Jo, a teda, po vstoupení do chrámu jsou naše hrdinové trochu ochromeni, protože to zde vypadá opravdu jako kasíno. Jo, Tara prostě půjde hledat Jiriš, Mula, Šaloma a Eframa. Nějaký kněží Halima. Dohaj. Co to? Aha, jo, jenomže... Jenom já je nějaká těhna těžší, než vypadala. Hello. Bude to trvat ještě dlouho? Já už jako, že za chvíli musím končit. Halo, vítám. Nebo je konec. Až dospívá ta tlustoprtka. To myslíš tam tu bednu kytu? A fakt se mi to kurňa začíná líbit čím dál tím víc. Každou částí je to lepší. Kněží Halima. Some lunatic has turned the book. No way, Asil. If anyone. Co ho chtěl zaplatit tanečnici, prej ani nápad asi. Jo, tady kvůli tomu nejsem, kvůli nějakému striptýzu nebo břešným tanečnicím. Tak tady je ten kněz. Welcome to the Luxor Lots of Luck Casino. Madam, cože se to vlastně zač? Jo. Dozvíte se o síni obědních nabídek, které návštěvníci v kasinu prohrávají. Skrze toto místo také vstupují bojové, takže se jedná o hledan portál, jasně. Přístup do síně ale mají jen bohové, a nebo se tam dostanou pouze bohatě zdobené dary. Takže vám teda sdělí, že se musíte převést za mumy a získat hodnotný dar. Aha. A vy jste... Jasně, hledáme portál. Jako, o tomhle nemám právo podávat informace. Kasino. Myslel jsem, že je to chrám. Kasino. This is a temple. Tohle je také chrám.
No, they're not gambling. They're making sacrificial oběti? No jistě. Sakra. A já už nemám moc času, takže nazdar, uvidíme se zase příště. Where is the sacred? Only I beg you. Come on, go on.